Největším a nejmonumentálnějším divadlem na Císařské cestě je určitě opera ve Štýrském Hradci v Grácu v Rakousku. Je to jedno ze dvou divadel tady v Grácu, která jsou součástí Císařské cesty. To starší divadlo, dnešní Schauspielhaus, na konci 19. století už nevyhovovalo požadavkům rozrůstajícího se města. Nedaleko dnešní opery sice stála dřevěná divadelní budova, zvaná Thalia, přebudovaná ze staršího cirkusu, ale ani ta už nevyhovovala ani technickým požadavkům, ani požadavkům na reprezentativní divadelní budovu. Takže na konci 19. století, na začátku 90. let se městská rada rozhodla začít připravovat stavbu nového reprezentativního divadla. O projekt nového divadla byli požádáni vídeňští architekti Ferdinand Fellner a Hermann Helmer. Jejichž vídeňská architektonická kancelář vytvořila několik desítek divadelních projektů v celé rakousko-uherské monarchii. Opera v Grácu byla 30. divadlem těchto dvou architektů a zdaleka nebyla poslední. Patří k jejich největším a nejreprezentativnějším dílům. Nová budova městského divadla, protože tak se tehdy divadlo, dnešní opera, jmenovalo, byla otevřena v září 1899 při příležitosti oslav 50 let vlády císaře Františka Josefa I. Byla jen částí původně plánovaných staveb. Městská rada měla v plánu na druhém břehu řeky Mur postavit ještě Volkstheater, který také vyprojektovali Fellner a Helmer. A v místech bývalé Thalie vedle dnešní opery měl stát ještě koncertní sál. Tyhle budovy ale z finančních důvodů už postaveny nebyly. Nová budova městského divadla, která teprve po první světové válce začala být vyhrazena opeře, pojala v době svého otevření 2000 návštěvníků. Dnes po různých prostorových úpravách s ohledem na dnešní pohodlí má kapacitu 1200 až 1400 diváků. Ve své době a vlastně dodnes patřila k nejreprezentativnějším divadlům v Rakousku. Dnes je vlastně po vídeňské státní opeře druhým největším divadlem v Rakousku. Divadla architektů Fellnera a Helmera byla stavěna v různých historizujících stylech. Pro operu v Grácu byl zvolen styl barokní. Konkrétně se v dobových dokumentech mluví o stylu Fischera z Erlachu, jednoho z nejvýznamnějších rakouských barokních architektů. A mluví se také o tom, že tento styl byl tehdy považován za opravdu rakouský styl, protože v téhle době se samozřejmě i v Grácu setkáváme s rostoucím národním cítěním. Fellner a Helmer mohli v téhleté velkorysé budově dokonale rozvinout některé své prostorové koncepty, zejména v diváckých prostorách. Téměř ohromujícím dojmem působí na návštěvníka už vstupní hala s monumentálním dvojramenným schodištěm a výjimečné je i propojení bočních schodišť do vyšších pater právě s tou vysokou vstupní halou. Divadlo po svém dokončení mělo nad vstupem sloupový otevřený portikus, který byl zničen za druhé světové války, stejně jako část horního foyer. Po válce už tento portikus nebyl obnoven a dodnes se vedou diskuze o tom, jestli by přece jen ještě někdy obnoven být nemohl. Jinak se divadlo dochovalo v téměř nezměněné podobě. Velkolepá výzdoba se kromě vstupní haly soustředí zejména do hlediště. To je kombinací lóžového systému a systému balkónů v zadní části a pro divadla Fellnera a Helmera jsou typické i proscéniové lóže a trojice reprezentativních lóží v přední části hlediště. Sedadla v parteru jsou netypicky rozdělena uličkou.
Výzdobu hlediště korunuje nástěnný obraz v přední části hlediště s výjevem z Wagnerova Lohengrína a ten doplňují ještě další výjevy z dalších dobových her, portréty spisovatelů a muzikantů a štukové reliéfy z výjevy ze života Apollóna. Dvě proscéniové lóže po stranách jeviště patřily jednak starostovi města a jednak zemskému hejtmanovi. Obě mají samostatné salonky za lóžemi a samostatné vstupy na bočních stranách budovy. Na začátku 80. let 20. století bylo rozhodnuto o velké opravě divadla. Jejíž součástí se stala i dostavba nového technického zázemí. Divadlo bylo v roce 83 a 84 zavřeno a znovu otevřeno bylo až v roce 1985. V parčíku nedaleko budovy divadla, v místech bývalého divadla Thalia, bylo postaveno nové technické zázemí se sklady dekorací a s kancelářemi, které se starou budovou s jevištěm propojil prosklený most. Ten slouží k dopravě dekorací na jeviště. Do nové budovy byla začleněna i část právě toho staršího zrušeného divadla Thalia, která do té doby sloužila jako provizorní sklad kulis. Moderní budova s technickým zázemím, která kromě kladných reakcí vzbudila i negativní ohlasy, byla ještě dále upravována před několika lety. Opera ve Štýrském Hradci dnes kromě operních představení zve diváky i na muzikály a balet. Dobře dochovaná historická budova opery ve Štýrském Hradci patří dodnes k nejkrásnějším divadlům nejen v Rakousku a je určitě jedním z mistrovských děl firmy Fellner a Helmer. Stejně jako celý Štýrský Hradec i budova opery určitě stojí za návštěvu.